Čau čau, já jsem Agotič a dneska budeme trolit nějakého hráče na Minecraft serveru. Nezapomeňte dát like a odběr pro další videa. Já to nebudu okecávat a jdeme se do toho pustit. No ty jsi normálně bez postelník, kámo. Hej kámo, nemáš lagy? No jako si máš pečárek, takže asi v pohodě, ale tak jako totálně nevím. Fakt nevím. Kamu ty si asi omylem položil? A neměl si loďku, nebo co jsi to vlastně měl? Ty jsi musel nějak dostat přes tu vodu, ne? Tak tady něco musí asi bugovat. Aha. Však já reálně tady ani nejsem. Hej, já teďka jdu modifikovat kratáry, takže já se teďka na chvilku odpojím, ale pořád se s tebou ještě můžu bavit, jo, protože něco tady budu dělat, zase nějaký updaty. Jaký b... To slyším. Crafting. B... B... Bude zase b... No. A já vidím Katku s... asi ani ne. Aha. Já, Katkus. Ne, Katkus. Ano, přesně, Katkus. Vidím Kat, no ale Katkus, no ale Katkus je sot, co? Vidím Katkus. Když... OK, Katkus. To bych se musel pak napojit. Jo. Škatulku z katkatus. Okej. Já slyším, že tam něco stavíš, asi ze dřeva, protože jako já slyším přes tvůj mikrofon. To je hrozně slyšet. Co? No máš, no však, ty si vypíná jenom hudbu, ne? Hej, já můžu přes konzoli zase zapnout tu hudbu, jestli chceš.
Hej, ale taky se ti ta hudba líbí? Jako jo, no. To má být adventure. Jo, jsem. Já vibuju na to hudbu, přeji slyším přes tvůj mikrofon. Tak až... Nice. Tam jsou dvě mola, jo. Nice, si pak můžeš koupit třeba, já nevím, dřevo. No, tak já nevím, co máš za práci. Co jsi vybral za práci? No tak běž vykopat nějaký kámen. Ja, cože? Já jen Gifcoin na lomeno Pay funguje. Jako, abych někomu dal coiny? No tak ten příkaz existuje, no. Co? No tak to úplně nevím, jestli jsem ti dával coiny, ale mám pocit, že ne. Ale tak to je lomeno pay, že ti někdo dá prostě peníze. Jako svoje, když má někdo stovku a dá lomeno pay, odešlej 100, no tak on bude mít 0 a ty budeš mít o stovku víc. No, tak to existuje. Lomeno pay. OK. Velmi zajímavé. Tato verze není prokletá. To je normální Minecraft. Třeba máš pořád ten špatný ping? No tak to nevím, co máš za problém, jako... Shift. Já ti říkám, že ono máš asi lagy, takže jak na něco přesuneš a položíš to tam, tak třeba po 10 vteřinách to zmizí. To se děje třeba při duplikačních glitchích, když vlastně jakoby zkusíš duplikovat několik věcí,
tak ti to vlastně začne ukazovat, že to máš, ale jak má na to klikneš, tak to nemáš. A to jsou vlastně lagy přetěžování serveru, takže já fakt nevím, co děláš, jako. Tak to je sushi bako. To jsem vymyslel já, ale nevadí. To máš blbe, tak zkus třeba, já nevím, torčku. To fakt nevím, ale nějak to můžeš zkusit, ne? Tak si zkus si udělat novou, no, nebo já nevím, tak máš asi lag, no. No. Jak to? Aha, ok. Co když se na ten server podívám a podívám se, co máš špatně asi. Aha, tak to máš zajímavý. Tak já se napojím a podívám se, co tam máš za chyby, jo? Okej, tak já se tam jdu napojit. Dobře. Tak jo, lomeno login. Ještě tady teče voda všude. Dobře, už letím za tebou. Dobře, jo, tady seš. Počkej, co? Já si tam zapnu Core Protector schválně. Krajet. Oh. Jo, že tady to jenom ukazuje, že spoložil nějaký plenky. Takže ty sněhu růžovou postel. A tu vzal kde? Tak máš postel. Takže už můžu jít teda pryč, nebo jak? Tak jo. Já tam zkouším přidávat nějaký updaty, které by vlastně mohly pomoct, ale já bych sem se mohl ještě podívat, já se rychle vrátím, kolik vůbec mám playtime. Mám 5 hodin. Hej, taky ti to napíše do chatu, jakože, že jsem viděl tvůj playtime. On ti tam nepíše, že Agotage has just viewed your playtime do chatu. Aha, ty tam máš 2 hodiny, já tam mám 5. Okej, a zahraješ se ještě? Okej, tak pak mi zavolej, jo? Čau. On na to skočil. No dobře, no, takže já mu tady ještě pár věcí pozměním. Myslím si, že trolling se vyplatil. A když tak u další epizody. Čau, čau.